až tak moc, nestačí málo. A zase jednou zvedneme lodičku. A zase dolů. Mám krátké trenky, mám. Dobře, jo, no. A vidím tě úplně všechno. A zase dolů. Výborně. Tak, uděláme kobru. Co je kobra? Co? Co je kobra? Toto. To je pěkná kobra. A kočku. A posadíme se na pátu. A dozadu. A zase to posadíme. Hlavní kobra tam je vzadu, koukám. To nemůže bolet toto, ne? Říkáš, gymnastka je mezi vámi? Jsem jí dost náraz. Ale ta rovná tady. Jsi gymnastka. Jsi gymnastka. Vy jste gymnastka. Nejste. Nejste gymnastka. Jdeme nohy k sobě. A pomalu tlačíme dolů, snad je nic není vidět. Pomalu tlačíme dolů a uvolníme. Tak a když jdeme nahoru, tak poslední půjde hlavička. Zvedáme. A hlavička půjde poslední. Tak, výborně. Tak děkuji za trénink, teda za 5 osob, prosím, tady. Mějte se krásně. Tak, to si budeš mě točit. No, a můžu. Tak jo? Tak já jim zatím vysvětlím, o to se jedná. Tak prosím, poslouchejte, máme málo času a zase budeme Rádkovi nabourávat program. Tak, nová soutěž Iron Baby, do 14 let, zvedněte ruku, kdo ještě nemá 14. Dobře, takže všichni jste automaticky přihlášeni do soutěži Iron Baby a budete cvičit vlastně o medaili, jo? Tak všichni ostatní to budou dělat buď do soutěže, můžou, Ironman, a kdo teda má zájem do soutěže, potom potřebujeme dělat i zhyby. Honza, Štěpán, kluci, jo, Super Čenda, ještě někdo do soutěži? Ne. Takže mě jde jenom, kdo chce soutěžit, takže jenom Čenda do Ironmanu, ostatní jsou Iron Baby a ostatní jsou dobrovolníci, které udělají to sami, ale nebude to nikam se psát, takže v podstatě žádná ostuda ani naopak, jakože nějaké skvělé výsledky nebudou. Takže, o co se jedná, Peťo? Takže máme 4 disciplíny a to u Čendy to budou kliky, sedy, lehy, schyby a výdrž na loktech, prkně. A u reprezentantů v Iron Baby bude místo schybu bude zavěšení tady na žebřiny. Jak budou vydržíte zavěšený na žebřinách. Rozdělíme na dvojce? Jo, rozdělíme se na dvojice, abyste některé ty disciplíny, abyste si mohli navzájem spočítat. A začneme? Takže si vytvořte nějaký ostatní dvojice. Taky, jo, i ty, co nesoutěží, taky se rozdělí do dvojic. Vlastně a budou si počítat, aby si mohli napočítat kliky a sedelehy. Ano, takže dvojice, vy se taky rozdělte do dvojic. A s kým jdete? Tady s Jitkou. To je vaše dvojice. Jo. Ještě se, zatím se směje ještě, no. Vaši rodinný tým tady. Dobře, tak pozor, začínáme klikovat. Jo? Začíná klikovat první z dvojic klikuje, druhá jí to počítá. Jo? Tak 2, 4, 6. Klikuju. Poslechněte.
dávejte pozor, je to jedna série, kdo jako vyčerpáním padne, tak se počítá ten výsledek. A není to na minutu nějak nebo tak, ale prostě jedna série a kdo padne, tak tolik se počítá kliků. A nahlaste Peťovi výsledek. A ten druhý nahlásí výsledek. Tak jedeme, budete připraveni, tak jedu. Tak řekněte svému partnerovi, jsem připraven a jedu. Čekaj. Volali jste mě? Ne. Ne, dobře. Neprosím. Jo, tak jedeme. Tady máme. To mě stačí. To je lehký, ne? Prvních 5 je dobrých a potom už. Nemůžu vyhrát všichni zase. Dobře, hezky. Jo, dobrý, tak můžete. Druhá. 23. To máme taky hlásit. A jo, napíšou to tam nějak. Takže já jsem měl 5. Mám 5 poctivej. Já doufám, že jo. A Jitka měla 6. Ale poctivej. Prej poctivej. Jo, máme tady. Správný zví, když se 44. To je dost. Uholek se to bere. No teda. Neměla jsem je zvedat. A teď kamarádka, že jo vlastně, že jo? No to jsem zvědavej. To bude aspoň 40, kolik? 2, 1. To ne. Ne, to bude míň. Jo. To bude míň. To bude tak 10. Zatím dobrý, co? 7. To má svaly. 9 už. 9. Ještě ne. Víš kolik dá? To je 22, já neumím. Rodiče a nic další nemusíte nikomu hlásit, jo? Stačí, když... Máme to? Ne, Dobře, dobře, no tak, chtěli. Potřebuji hodně lidí pohromadě. Takzvaná masovka. to nejsou kliky. No tak počkej, tak teď budou dělat tak masovka, no. Masovka. Tak, máme to, máme to. A když to přerušíš, tak se to Podívejte se na Čendo, tak by si měli dělat kliky, jinak máme tady žhavého favorita. Čendo Makej. Tomu nemohu věřit. Tak, vypadá to dobře. To je skoro druhá skupina tohleto. Ano. Holky závidí. Bčkem a Cčkem. No, a ne níž, ale. Skvěle, skvěle, skvěle. Lucinko, ticho, ticho. Tak, víč a... A tady ještě Čendo. 28. Když skočíš, tak tam máš šouci, tak máš Amatéři, nahlaste prosím svoje výsledky. Jo? Tak, protože bude Iron Mater ještě, já bych řekla. Tak. Tak teďka buď sedy lehy, anebo výdrž v tom prkně. Co chcete? Ne, co? Sedy lehy. Jo, to je pravda. Tak sedy lehy. Dáme sedy lehy. Tak jdeme se vyležit a zase počítáme si to, kolik nejde. Ne, teďka sedy lehy budou na minutu, jo? Sedy lehy budou na První. Až si ale... 3, 2, 1, 1.
Hezky. Jo, jasně, určitě. Honziku, ty jsi měl, jo? Ty. 29, Honzi? Jo, určitě, tady píšu ti. 29. Teda jsem měl 26. Brácha, jo? Tak kolik máme sedulého nejvíc? Vendulka? Lucka 37. Lucka. Kdo udělal hodně? Já 34. Tak. Tady máme 107 třeba. 115. Ale s klikama nejsou tak dobře. Teda. Proč? Ale zase 107, 51. Ty, jo, Terko. Jo, 38. No, 3, 2, 1, jeden. Poslední 10 vteřin. 2, 1, stop. Tak jdeme, nahlásíme výsledky. Těch 107 on je nechal prej dělat do vyčerpání vás. Ano, No, že já se dívám 117, ale někdo teda se vyčerpá. půl hodiny trvalo, no. Doufám, že to není v té naší kategorii, ten čendo. Není jeden v Iron. Já mám 19. 19, dobrý. To vyšlo. Vypadáme dobře. Honza je velká starší. No, 24. Tak ještě další. Kája kolik? 43. 43. Anička? 37. A Pavel? 20, ale 3 švindloval. 20. Píšu 20. Tak, prkno. Tak a poslední asi disciplína, myslím, že si pak ještě. Tak si dejte něco podlopy a rovně musí být rovně zádech a to. A kdokoliv vydrží. A tohle je do vyčerpání, jo? Takže kdo padne, tak prosím ještě zařvat na konci, Padám. abych si zapsal čas. Jo? To je poslední výkřik před smrtí. Padám. Jo, nebo něco. Už. Jo? Připravení všichni? Jo, dobrý. Tak 3, 2, 1, jeden. Vyčerpávající toto. Myslím, že v bečku to měli... Jedna, musíme.
jak salámy. Tačka dole? Vaše kavendulka. Je nás všechny vidět? My máme skupinu takovou menší, bo nám půlka odpadla, nebo někdo nám odpadl. Vysoká úmrtnost, jasně. Úmrtnost, ale ta zdravotní zatíženost vyvolala nějaké další komplikace. To je hezké hodnocení skupiny. Umřeli skoro všichni. Jo, doufám, že to natáčíš už. Jíž. Jo? Tak ještě jednou, je to... Můžu teda mluvit? Ano, stále. Tak je to podruhé, už poprvní jsem poděkovala naše skupině, že to jak byla skvělá. Podruhé na kameru poděkuji, bylo to úžasný, absolutně. Tak doufám, že se uvidíme i častěji, ještě s váma nejenom tady v Cyrilbulkova kempu, ale i někde jinde. Kdybyste potřebovali nás nějaké kontakty, tak na Facebooku to je, jo, kontakty na mě, třeba na Péťu a tak dále, kdybyste chtěli s čímkoliv poradit, co se stolního tenisu týče, ale si myslím, že tady vy jste zrovna někteří to nějak moc nežerete přes rok. Tak bych to řekla. Jo, ale ne, byla jsem velmi potěšená, bylo to perfektní a děkuji teda za skvělou pár, to opravdu děkuji. Dávám slovo tady Péťovi. Určitě po druhé má co říct. Já ještě oběhnu. Třeba po druhé se mnou nebude souhlasit. Oběhnu. Já souhlasím s hodnocením naší paní šéftrenérky a také bych chtěl poděkovat všem za snahu a 100% nasazení, protože bylo super tady být s váma a byli jste super skupina stejně jako lidi. Za snahu, ochotu a hezké úsměvy, opravdu to bylo perfektní. Jo, je radost dělat takovou práci potom. Opravdu a chci poděkovat tady i našemu panu trenérovi, spolutrenérovi. Děkuji vám, pane trenére. Jo, takže tak. A teď, co se týče turnaje, teď další informace. Co se týče turnaje, tak 15 včetně, to je turnaj dětí, teda tak zítra ten turnaj provedu já. Jo, takže jako Gabinka taky se nepřihlásí u mě, to je turnaj jako děti a začátečníků, jo, tak předpokládám, že si ještě začátečník, nejsi moc pokročilý hráč, jo, a Jutuška třeba, jo, většina začátečnice, když hraje super a všichni jako děti a začátečníci, tak se přihlásí ke mně. Turnaj je od 9 hodin, myslím, takže někde před 8:30 normálně jenom se ke mně nahlaste a odehraje turnaj skupiny, nebo každý s každým, kolik nás bude, jo, je to takový turnaj, jako nějaké takové scény. Jo, takže zítra tady touto dobou. A jinak chcete se podívat, dneska teda hrajou trenéři, jakože my, proti výběru akademie, teď nevím, kdo bude nominován a uvidíme teda, jak to dopadne. Ano. Děkujeme paní šéftrenérce. A ještě to jdu na společnou neformální fotku. Jo, ano. Jo? Pro vás něco máme. Aj, to je krásný. Jo, moc krát děkujeme. Jsou moc hubení, že? Moc krát děkujeme. Ano. Děkujeme, to je krásný. Já jsem chtěla shodit nějaké kila. To jsem... No. Tak jo, děkuju. Jo, moc krát děkujeme. Takže my se uvidíme teda ještě večer a uvidíme se s váma. Ještě, prosím. Moc krát děkujeme. Všem děkujeme. Všem. Pozdravujte Káju, ale s Kájou se ještě uvidíme. A ještě dáme tu fotku. Dáme fotku, ano. No, pojďme se všichni vyfotit. Kamkoliv jsem ke stolu, můžete... Můžete si lehnout, tady to stejně už. Ano. Jo, děti jako vždycky si můžou klidně lehnout, sednout. A tady